Strana 64, opakování cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Co máme počítat? 5 šestin ze 3000, jak se tohle to počítá? Takže já jenom připomenu: 5 šestin, čili musím vynásobit 5x 1 krát, krát šestinu. Takže tu zjistím, když vydělím... 3006, takže to je jako 30 děleno 6, 5 a dvě nuly k tomu 500. Takže to máme 5 x 500 rovná se 2500. Tak, tohle byla taková nápověda, no a vy už si přerušte video a ten zbytek dopočítejte. Tak máme, dáme to řešení, 2500, tak, to jsme měli dobře, jak jste počítali tohleto. 8 krát 1 devítina a to je 7200 děleno 9 rovná se 800.

Tak, to jsme si připomněli, výpočet části z celku. Dělá ještě trošku problémy, tak najděte nějaké starší výukové video, které se tímhle zabývá a ještě si ho poslechněte.